autodopravy. Náma firma klavzubáci všechno řádně opraví. Když ti chcípne stroj, nech se nabouráš, všechno kráme opravit dáš. Auta, mota, vagon spací, vše opraví klavzubáci. Auta, mota, vagon spací, to kdo odpraví, od autodopravy. Náma firma klavzubáci všechno řádně opraví. Když ti chcí, nestoj, nech se nabouráš, všechno krám hned opravit dáš. Auta, porta, vágon spáči, vše opraví klavzubáci. Tady už zase řežou do dnešní sestavy. A řezat do sestavy a funkcionářů, to je teď v módě. To se hodně po novinách nosí. No, čtenářům se to líbí a funkcionářům to neuškodí, si stejně dělají všechno podle svýho. No, ale to je právě ta největší chyba. Ale ty si jako všichni, každý, když jde z fotbalu, tak nadává, že tam víckrát nepůjde a příště je tam zas. No, člověk si myslí, že to přece zahrajou, ale ono to není nic platný. Tadyhle to správně píšou. Chceme poctivost v přípravě, potřebujeme 11 svěžích hochů a ne blazeovaných hvězd. To je pravda. Funkcionáři si vypěstovali hvězdy a vzhlížejí k ním jako k slunci. No, ona taková primadona je vlastně jako slunce. Taky každý večer někam zapadne. Máš pravdu. Poslechni, proč ty necháš ty svý kluky hrát v nějakým pořádným klubu? Ty se tak hloupě ptáš. Víš, co by to bylo za boj se ženou? Já jsem takhle rád, že nás nechá čutat aspoň za chalupou. Na co myslíš? Mohlo by z nich něco bejt? Aby ne, viděl jsem je včera za Vohradou, tamhle hráli bago, jedna radostraně podívat. No já na to už dávno přemýšlel postavit si vlastní mančaft. No to víš, dílna při té konkurenci jde špatně, tak času by na to bylo dost. A kluci by se aspoň nepokoukali. To si měl udělat už dávno, ale na ten dnešní zápas je vem, aby viděli, jak se fotbal hrát nemá. No jo, ale co mám říct ženě? Klapsubo, mám nápad. Jo, to vyšlo. Hurá, kluci! Umejte se, navlíkněte kvádro a jdeme na kopanou. No, co koukáte? Tak pospěšte si, ať nepřijdem pozdě. Počkej, tati. Co tomu řekne maminka? No to se nestarejte, to já si zařídím. Tak honem dělejte. Hoši, ať už jdeme. Kluci, to jsem zvědavý, jak to táta navlíkne, ale to nevadí. Jedem. Jedem na fotbal. Kamilko, budeš muset jít potom na chvíli k pumpě, kdyby chtěl někdo benzín, tak aby nemusel dlouho čekat. Už bez starosti, já na nic nezapomenu. Maminko, prosím tě, co mi to dáváš? No černé svadební šaty. Jdeš na pohřeb starostovi autoklubu a jel by si ve světlých šatech, vždyť bys tam byl jen pro smích. Ale Kamilko, považ, když jsem to neměl od svatby na sobě. Nevadí, aspoň je provětráš, nech si vlát šosy proti větru. Tak? A tady máš klobouk, ne, aby si si vzal čepici. Ještě štěstí, že jsem si tenkrát nekoupil cylindr. No, já budu v té bouřce taky dělat pěknou parádu. Tak kluci, dělejte, nebo přijdem pozdě. Dělejte pořádek, nebo maminka bude hubovat. No kartáči mě. Nejdřív ty mě, já jsem o 5 minut starší. O 5 minut a celý život o tom mluvíš. Mě postavit, to bys koukal rány. OK, ty moc mluvíš a vždycky seš poslední. Kluci, ale řeknu vám, ten náš táta na svý léta, úplný mladík, co? To protože s námi denně čutá. A jo, to dělám moc. No ne. Tak hoši, hoši, jede, tady už čeká rychle. Počkejte, kluci, já ještě nejsem hotov. Počkejte, kluci. Tak dělejte, kluci, dělejte. Starý táta, aby na vás čekal. Už jsme tady, tati. Tati, nezlob se, už jsem tady. Tak než má nález. Málem bys je byl ujel. Co s tou zeleninou? No to si celej ty, jedeš na pohřeb, ani kytku bys neboštíkovi nedones. Že moc krát pozdravuju. No jo, tak já to vyřídím. Jednou cestu! Hned už běží. To byla doba. No jo, ženská, toto vždycky trvá, než se ženská někam vypraví. No nevydáno, vždyť se nic nestalo. Ty meč.
Ty bys také zasloužila. Kolik, prosím? 25. Kde pak máte dnes starého? Jsem dnes sama, všichni odjeli na pohřeb. Mají jen 15 minut. Aha, to se dá ještě vyrovnat. Ale tomu nevěříš, tati. Tak jsme přece jenom nelhali, když jsme mamince říkali, že jdeme na fůlnu. Počkej, teď se možná něco stane. Nedělej takový kravál, oni jeden panikáři. Když to šlo vedle. Na co mají tu kytku? To přines tatínek panu asociačnímu kapitánovi za to, že postavil tak prýmovní mužstvo. Pivo, pánové! Daj si jedno pivo tomu pánovi, on si zaleje kytku a hrdlo. Zalej se o sebe, já si svoje hrdlo zaleju, ale tou kytkou jim jednu naleju, oni. Halo, opakuj pro ty, kdo jste pro nyní přišli ke svým aparátům. Upřímně řečeno, ani tím chodit nemuseli, poněvadž jsme v 35. minutě druhého poločasu mezistátního zápasu Československo-Itálie, ve kterém Italové vedou 3-1. Sluníčko nám tady nemělo plně pražit do očí, takže jsme si museli svléknout kabát, je tady takové strašné horko. Zatímco vás informuji o těchto zajímavostech, na hřišti se vůbec nic neděje. Náš mikrofon, jak jsem to již několikrát řekl, je na jihovýchodní straně od Hradčan, takže sluníčko máme po levé straně a vítr nám fouká z pravé strany. Ano, správně. Pozor. Výborně, hoši. Teď anebo nikdy. Hraje se dále. Nádherná kombinace tří vnitřních. Šimone přehrává na Žíhu. Ten obchází Monzegliho. Báječe, co s ním uděláš? Výborně, přehrává Nejedlému. Co s tím Nejedlý udělá? Nejedlý je kupředu. Střílí. Nádherná rána, ale bohužel přímo vedle branky na hlavu jednoho z diváků, kterému to nalilo bouřku, takže se zase nic nestalo. Že to byla ale pecka. Pecka? Tak aby jim to nebylo líto, tady mají taky jednu pecku. Jsme to zase jednou projeli. To je lumpárna. Víckrát nejdou na kopanou. Mě už tajnou vidějí. Potřebujeme 11 kluků, kteří by si rozuměli, a pak vyklepneme celý svět. Potřebujeme 11 kluků, kteří by si rozuměli, a pak vyklepneme celý svět. Nemohu se na to dívat, jak našim hráčům schází láska k fotbalu a poctivost práci. Ty dnešní primadony jsou agilní jenom na první, když si jdou pro gáži. Všude okolo nás pracují pilně a jdou za vítězstvím, jenom my se nemůžeme shodnout ani v kopané. Proto jsem vás zavolal k práci. Budeme dřít a když to ve svornosti vydržíme, tak nás žádnej nepřemůže. Výborně, Klapsubo, lepší to nemohu říct. No dobře, tak to otevři. Dnes budete mít slavný chlapci, z nich vyrostli naši nejslavnější fotbalisti. Vždyť je každý jiný. 25 let jsem je sbíral. Jsou to drezy po samých nejslavnějších fotbalistech. V jakým klubu hrál takový drez je? No, jsou různý, ale je v nich jeden duch. A to bych vám, kluci, pro začátek nejvíc klad na srdce. Podívejte se, tady je monogram JV. Košile Jandy Vaníka hrával v centru. A co je tohle? Rudej dres. Jandy Vočka. Kluci, ten měl rány.
A po kom jsou tyhle křápy? Křápy? Že tě huba neupadne, teď máš v rukách poklad celý naší kopaní. To jsou boty slavného Koška, s těma dal Celtiku takovou bombu, že míč úplně proletěl protrženou sítí i s golmanem až do obecenstva. Ukaž mi je. No co? No jo, 1912, jako dneska to pamatuju. Tenkrát zrovna začínal neboštík Karel Steiner. Jo, to my taky pamatujeme. To byl taky pěkný bourák. Tohle si hned zkusit. Tak co? Jak mi to sluší? Jardo, co říkáš, ty pane? No, ty vypadáš, jo. Prosím, to je vidět, že nemáš vkus. Počkej, až já budu hotov. Já vypadám úplná bajadéra. Kluci, pozor. Jardo, jak to vypadáš? Teď ránu máš, ale na hřišti mít nebudeš, viď? Na takovýhle hlouposti to tě užije, ale něco pořádného to ne. Tu košili si vemu já. Ani nápad, já si vybral dřív. Pust! No tak, prosím tě. No, hezky začínáte. Do Merony pořádně kopnout ještě neumíte a už se hádáte jak staří profesionálové. To vám! Snad se nechystáš zase do chaty. No a co je na tom divného, tatínku? Jezdím tam přece každou sobotu. No nic, ale doufal jsem, že se půjdeš zítra podívat na zápas. Prosím tě, víš přece dobře, že mě ten váš bláznivý fotbal nezajímá. To je, co mě na tebe nejvíc mrzí. Jako předseda Meteoru mám dceru, kterou fotbal vůbec nezajímá. Mě na bytě nepotkalo nic horšího. To máš pravdu. Ale zítra bys měla jít. Hraje poprvé naše nová akvizice, ten argentinský center forward De Mario. Když ten zápas vyhrajeme, jsme mistry ligy. Když vám má k tomu mistrovství do pomoci draze koupený cizinec, pak už na to nejsem vůbec zvědavá. A ty tomu nerozumíš. Dobrý den. Dobrý den. Nesete mi něco? Zajisté, mám vždycky zajímavé novinky. No tak vidíš, Heleno, slečna Eva už čeká. Tak, prosím. Nazdar Evo, nazdar Hela. Ruku líbám. Dobrý se. Den. Čekáš už dlouho? Ne, právě jsem složila věci, můžeme jít. Bohem, tati. Pa, mějte se tam hezky, ať se vám nic nestane. Nebojte se, pane staviteli, já dám na Evičku pozor. Tak šťastnou cestu a buďte tam hodné. Prosím. Pane staviteli, nabízím vám znova toho Sebastianio. Ne, klub to nezaplatí a já se nemohu tak finančně exponovat. Ale vždyť to nejsou žádné peníze. Hrál 2 roky vedle De Maria. Jsou ohromně sehráni. My potřebujeme někoho, kdo umí dávat goly a to Mario dovede. Nesporně, vždyť je to hotový tank. Taky jsem vám ho prodal já. Ale co když ho vaši kluci budou ignorovat a nebudou mu dávat míče? Musíte mít někoho, kdo si s De Mariem rozumí. Ne, dostále, to neudělám. Vy byste nám udělal z klubu cizineckou legii. A to není našemu sportu zdravé. Proč nehledáte mezi našimi českými hochy? Ale hledám, ale žádní nejsou. Nepovídejte, vím, že je mnoho talentovaných mezi mladými. Jen jim dát příležitost. Kampa, kde sváteční? Tati, když jsi nám řekl, aby jsme vzali tu Ameriku, bankéře Šlejhara a pronajali na silnici. To právě chceme, no a tak jsme si mysleli, že se někde zastavíme, když je sobota. Tak pozor na telegrafní tyče a na životosprávu. Mějte rozumně. Ale nepak, tati, neboj se, všechno dobře dopadne, za to tě ručím. Nejezdila. Bože můj, to je řečí, přece se nic nestalo. Tak co budeme dělat? No mám. A která z vás to tam tak pěkně složila, dámy? Já? To se přece může stát každému. Zastavili jsme vás proto, abyste nám pomohli, a ne abyste se nám posmívali. Pepik to myslel docela vážně, tak šikovně by tam nezajel ani Caracciolo. To ne. Dostala jsem smyk. No jen když vám se nic nestalo. Motor snad bude v pořádku. Podíváme se, máte nějaký nářadí? Něco tu bude. Pojď. Co to děláš, nepovoluj to. No to já schválně, ať ti nějaká legrace.
Nahoru jsou to prýma slečny. Co pak tobě se nelíbí? Že se ptáš za ty ručení. Stačí tohle? Tak myslím, že vám to nepojde a že vás musíme otáhnout. Ujeje. Nebojte se, slečno, všechno dobře dopadne, za to ručím. Hned vás pozveme dál, jen to tam trošku uklidíme. Tak co tomu říkáš, Jardo? Co tě mám vyprávět, to je přepych, luxus, elegance. To stálo za to povolit svíčky, ne? No těm bych povolil všechno. Neměli jsme je sem vodit. Bůh ví, co je to za lidi. Proč? Vypadají docela slušně. Prosím tě, dneska se v tom nevyznáš. Jména jen tak zamumlali. Prostě nelíbí se mi to. Mně se to zrovna líbí. Jsou to jistě bohatí mládenci. Ostatně podrobnosti si zjistíme. Obsala jsem si číslo vozu. Tak ti řeknu, že nás mají za boháče. Ale nesmysl. Určitě. Poslouchej. No. Neměli bychom jim říct si pravdu? Nesmysl. To bychom ztratili na vážnosti. No jo, jo, Jarda, ale mně se to nějak nezdá. Ale nech to na mě všechno dobře dopadne, za to ručím. Tak odvaž ten pro vás. Už jste to spravili? Hotovo. Už je to? Ano, už jsem to spravil. Vy jste anděl. Ale co vás to napadá, anděl? On je automontér. Prosím vás, komu pak to budete povídat? Vy nám to nevěříte? Nezlobte se, ale ne. Tak vidíš, neříkal jsem ti to. Tak si musíme vymyslet něco chytřejšího. Teď můj děvý dává se za pracujícího člověka? To mi jen tak zkoušeli. A nepovedlo se vám to. Doufám, že tu zůstanete do večera. No to byste nám museli slíbit, že nám uděláte parádní večeři. No, samozřejmě. No tak ujednáno. Já se postarám o hudbu. Dokonce o hudbu, jak to? Máme ve voze rádio, já to jdu zapnout. Pepiku, aby jsme šli domů, ne? Ani mne nenapadne. No jo. Dovolíte? Prosím. Dovolíte? Prosím. Já věděl. Nazdar, Helenko. Nazdar, Dostále. Senzační odhalení. Auto P13166 patří známému bankéři Šlejharovi, který má jediného syna Josefa. A ten mladík to byl asi jeho syn, ne? Protože mu ten druhý říkal Pepíku. To se mi právě báječně hodí. Jak to tobě? Podívej se, Šlejhar je předsedou klubu AC Vlajka, kterému chci nabídnout toho Argentince, Šebastýnyho. Mám to v úmyslu už delší dobu, ale k Šlejharovi jsem se nemohl dostat. Aha, už vím. A já to mám zařídit, aby mladý Šlejhar a Eva a tak dále, ne? Hele, no ty čteš moje myšlenky. A co když řeknu ne? No to nemyslíš vážně. Znáš přece moji situaci. Co s tím Šebastýnym mám dělat? Už mě stojí hromadu peněz.
to je dobré. A já ti mám vytrhnout ten z nohy, co? No víš přece, že to nechci zadarmo. No dobrá, dáme si na Evu a na mladého pana bankéře. Pozor, kluci! Naražte práci! Přišla ohromná zpráva. Tady přišel dopis od fotbalové asociace. Asociace vzala na vědomí naši žádost a zařadila nás do hracího oddělení třetí třídy. Kluci, jste moc veselí. To než se dostaneme do ligy, tak z nás budou dědečkové anebo funkcionáři. Ale žádná starost, hlavní věc je, že smíme hrát. Oni o nás už později uslyšejí. Ne, Heleno, to nejde. Přece nepůjdu na schůzku s neznámým člověkem. Jaký pak neznámý člověk? S tím bankéře Šlejhara, říkám ti to docela jasně. Ale ať je to kdo chce, uznej, že je to hloupost. Takové známosti jsou moc krásné právě proto, že trvají jeden večer a dost. Nelíbí se ti? Nelíbí. To zrovna nemohu říct. Krasavec žádný není. Ale dovede být milý. Má dobré chování, je vidět, že je z dobré rodiny. No, co se divíš? Ještě chvilku a už by si o něm básnila. Když o něm nemluvím špatně, přece ještě neznamená, že bych o něm měla bůh ví jaký zájem. Ale na schůzku půjdeš, viď? A dej mi pokoj. Mě nepřemluvíš, já nikam nejdu. Dobrý den. Přece jste přišla, ani jsem nedoufal. Máte jiný dík? Co se stalo s tou Amerikou, co jste měl posledně? Ten je ve správkárně. A že jste si ho nespravil sám, vy automontére. A na písničku, co se vám tak líbí, jsem nemohl zapomenout. To jsem ráda, že se vám líbila. Nejste unavena? Ne, ne. Ale je to krásně. A poslyšte, co dělá váš tatíček, ještě se zlobí na mého? Váš tatíček na mého, že se hněvají? To nevím. Kvůli nějaké fotbalové záležitosti. To je možné. Náš táta by dal pro fotbal život. Víte, zejména v poslední době. Myslím, že by neměl velkou radost, kdyby věděl, kde teď jste. Určitě ne. Teď jistě hůbně, že nejsem na tréninku. Evo! Evo! Evičko! Haló? Tady stavitel vína. Dobrý den, slyšno. Prosím vás, není u vás Evička? Ne, není u mě. Ano, byla jsem u ní odpoledne. Cože, na dostaveníčku? A s kým pak, prosím? Mně to můžete říct, víte, že Evě v ničem nebráním. Cože, s mladým Šliharem? Ne, to nedovolím. Ale jaký pak může být? Se synem člověka, který nám přetáhl brankáře, to nedovolím. No, ostatně jsem klidný. Evička je příliš moudrá. Evičko. Ty myslíš, že se Pepík z tréninku ulil? Já to nemyslím, já to vím. To se divím, Pepíka láska. Až ty poznáš tak hezkou holku, tak se zamiluješ taky. Co, Pepík, že má holku? A jakou? A kde jsi jí namluvil? On by to vůbec nedokázal. To jsem musel všechno já. A je hezká? Krasavice, jaká se hned tak nenajde. Za to ti ručím. Prosím tě, nežváň. Taková by se akorát zamilovala do montéra. V tom je právě ten vtip. Ona ho považuje za milionáře, ale to jsem musel zařídit já. Já jsem vlastně strujcem jeho štěstí. Prosím tě, nic mi nepovídej. Vím všecko. Choď si s kým chceš, když to bude pořádný člověk. Ale s mladým Šlejharem to nedovolím. Ale tatínku, já bych přece s někým, kdo není slušný, nechodil. Ale jaký pak může být, když je z rodiny Šlejharovi? A tak vidíš, ani ho neznám. Ale znám, neznám, to je lhostejné. Starý nám přetáhl brankáře a mladý by mě chtěl připravit o dceru. Tatínku, prosím tě, nezatahuj do toho fotbalu celou rodinu. Brankář je brankář a já jsem tvoje dcera. A na mém štěstí ti přece musí víc záležet, než na nějakém brankáři. Nic mi nevytýkej, Evo. Víš, že pro tebe udělám všecko. Ale brankář je velmi důležitý. Ostatně nám přetáhl také centrhalfa. Víš, co to znamená? To nevím, ale vím, že centrhalfu běhá po světě dost, ale tvoje dcera jenom jedna. Ta žába je krásná, moc hezoučka. Ale ta druhá se mi taky líbila. No já se Pepíkovi nedivím, věřte mi. Ale co vám mám vyprávět? Všechno jsem to zařídil já.
Tak dobrou noc. Zlatce. To seš tak smutnej, Pepiku. A nepřišla, víš? Naopak, přišla. Ale do čeho si mě to zatáhl, Jardo? Teď tam hezky lítám. Ona ti mě vážně považuje za někoho jiného. No ale až se to prozradí, tak si to vypiješ. Já dovol, co jsi natropil, Tomáš? Já jsem nic nedělal. Já na žádný rande nechodil. Už vidím, jaká to bude ostuda. Nebude. Jestli chceš, já ti to zařídím. Všechno dobře dopadne, za to ti ručím. Ty to ještě chytnu od tatínka, že jsem nebyl na tréninku? Ale neboj se, já ti to u tatínka vyžehlím, hochu. Abych já nevyžehlil tebe, ty holomku. Pepiku, to bylo naposled, rozuměl jsi mi? Ano, tatínku. Hoši, musíme se sebrat, čeká nás mnoho zápasů. Tak si musím ráno přivstat, abych nalajnoval hřiště. A zrovna jsem dneska takovej udřenej. Já ty kluky nechám ráno spát, udělám to sám. Já tu únavu spíš snesu. Chudáčku můj starý, moc už toho nesneseš. Nějaký charakter. Nejdřív na tu kopanou nadávám a pak se za ně za všechny dřu. Výsledky do celu je Klapsová 11 opravdu podivuhodné. A jelikož články nesou vaši značku, dovolil jsem si vás pozvat, pane redaktore, abyste nám o tom klubu laskavě něco bližšího řekl. Co vám mám vyprávět, pánové? Ty chlapce musíte vidět. Prosím vás, pane redaktore, co je to vlastně za lidi? To je nějaká firemní jedenáctka, co? Omyl, pane. Starý Klapsuba si umínil, že ze svých 11 synů postaví fotbalové mužstvo. Oni jsou jediní hráči, kteří berou fotbal naprosto vážně. No to jsem opravdu zvědav na ten zázrak. Jenom aby taky uměli pořádně střílet, takovej sehranej forward, pane, to stojí za všechny peníze. Takovou pořádnou uličku prohodit to uměli jen dva. Kdo? No kdo? Já a brácha. Brácha, počkejte, počkejte, Nováku. To tak počká. To mám... Abyste mi rozuměl, pane redaktore. Hledám mladé talenty pro doplnění národního mužstva. Jsou ti hráči technicky školení? To bych prosil. Ostatně chcete-li, pánové, já už se s nimi dobře znám. Můžeme se na ně podívat třeba hned. To bych je opravdu rád viděl. Tak prosím, zajdeme tam hned. Prosím, pánové. Raz, dva, tři, čtyři.
švihádla tak špatně švihá. To se divím, a teď se každou chvíli švihnu. Máš málo pružnosti pod skoku, podívej. Tak se to má dělat. Pane Klavzova, musím přiznat, že pracujete opravdu poctivě. No, snažíme se, pane asociační. Děláme tady s Hajkem, co můžeme. Doufám, že budete mít dobré výsledky. Pak bychom se s vašimi svěřenci ovšem setkali. Tak vysoko si zatím ani netroufám. Tak byste neměl mluvit. Děláte to právě tak dobře jako ti cizí trenéři, a často ještě lépe, protože těm hochům rozumíte. Tak vám řeknu, že bych zase jednou chtěl jet do Ameriky. Jsi byl v Americe? No nebyl, ale už jsem tam jednou chtěl jet. Ty stará bolest tím trenérem. Jako například já už čekám 10 let, že mě budete jmenovat asociačním trenérem a porád nic. Počkejte, Nováku. No jaký pak počkejte? Čekám porád. Kýpa, počkejte, je to pravda dost? No. No, Hajku, řekni sám, jaký já byl borec? Ani nevím, mě tenkrát no. Bolel zub. No tak tady to slyšíte. Totiž, ono už je to leta. No, ale vidím to jako dnes porád před sebou. Tenkrát na tom Kladně. To známe, Nováku, to známe. Známe, ale Márenci to tady hele nezná. Pojďte sem, Márenci. Já jsem tenkrát měl výron, víte? Na nohu jsem se nemohl postavit, ale samozřejmě jel jsem sebou. To se rozumí, první půli, tenkrát jsme prohrávali 3-0. No samo sebou, kluci otrávený, smutný, všecko. Tak přišli na mě, Nováku slíkat, no co jsem měl dělat, no tak jsem šel, samo sebou. Brácha centru, já na kříle, já na bráchu, brácha na mě, lidi zvali prásk, seděl. No tak zas víko, samo sebou, já na bráchu, brácha na mě, lidi zvali prásk, seděl. No, samo sebou, teď už se to hrálo, ale už byla lepší nálada, tak já na bráchu, brácha na mě, lidi zvali prásk, seděl. A jak to dopadlo? No, 9-0 jsme to prohráli. Brácha ještě dneska. Tak pojďte, pane asociační, já vám teď ukážu na dvoře tajemství našeho tréninku. To vůbec nestojí za řeč. A kluci, my se budeme převlíknout. Pojďte, pojďte. Tak vidíš, už tam má zas nějaký pány od fotbalu. Ještě, že mi nezbláznili tebe. Pánové, necháme se překvapit. Víte, to je samá chvála, samé sliby, to za nás nebylo, víte? No, uvidíme konečně. To teda uvidíte. Tak, pánové, teď vám to ukážeme. Tak, kluci, hurá do našeho tréninku. Hurá, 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 hurá. Pane Klavzuba, kdo vás to naučil? Nikdo, originál vynález Klavzuba. Trénink správného driblingu a skvělých českých uliček. Co tomu říkáte, pane asociační kapitáne? Musím říct, jsem příjemně překvapen. Pánové, ale teď uvidíte to hlavní. Trénink pro klamání tělem. Pánové, všechno hezký, víte, všechno se mi líbí, ale přeci jenom tomu chybí tak trošku šťáva, víte, cít, pánové, do toho. Zase křičí, ale já jim to povím. Pojď, Monza. Blázni, co to děláte? Já, proč mi slepice 14 dní nenesou a oni s nima hrajou čutanou? Ubohý slepičky. Ale mami, to je přece speciální trénink pro klamání tělem. Já ti oklamu tělo tím válečkem, že to bude týden cejtit. Opravdu se mi líbíte, chlapci. Pokračujte dál. Nepovolte, poslouchejte vašeho trenéra a já si vás pozvu na některý asociační trénink. Hurá! Hurá! Hleďte si raději práce. Ale maminko... Žádné šmajchlování, víš, že si na to nepotrpím. Nejdřív je práce a pak teprve zatracená kopaná. Máte pravdu, paní Klavzubová. Pane, řekněte sám, je tohle možné? Podívejte se na to, z dílny udělali tělocvičnu. Ale to neříkej, maminko, hoši pracují pilně a poctivě. Nejdřív je práce a potom je kopaná. A meč. Přes den se nadřou a večer místo, aby si odpočali, hrají zase kopanou. Ale ty máš sama radost, že se kluci držej doma. Podívej se,
Tadyhle pan asociační kapitán se o naše kluky zajímá. Moc se mu líběj. Jo? No, ani bych se nedivila. Však to byla práce, pane asekurační kapitáne, než jsem je vychovala. Ale za to jsou teď moji kluci pašáci. Už opravdu nevím, co mám dělat. Je nejvyšší čas se toho Šebastýnyho zbavit. A jediný, kdo může zaplatit, je Šlejhar, a k tomu se nemohu dostat. Vidíš, to jsou ty tvoje mezinárodní obchody. Přece nemohu jít požádat Evu, aby mi toho tvého Argentince prodala. Ale to vím, ale co mám dělat? Ten chlap mě vyžere. Teď mi něco napadlo. Eva by mi přece mohla dát doporučení na mladého Šlejhara, ne? Ale jaké pak doporučení? Jdi k němu a řekni, že tě Eva posílá a je to. Já už to sebou spravím sama. Výborně, to sedí. On učí na gymnáziu? Já tam zajdu za ním. Naschledanou. Naschledanou. Ty můj broučku maličký, ty můj drahý broučku. Volno. Má poklona, pane profesore? Co si přejete? Račte být, prosím, pan profesor. Šlejhar, prosím. Moje jméno je Dostál. Dostál. To máme. Do Dobeš, do Manský, tady to máme. Dostál z Tercie. A, není-liž pravda. Pane Dostále, nechci vás strašit, ale musím vás připravit na nejhorší. Váš synek je nejtupějším žákem, jakého jsem kdy poznal. Ale pane profesore... Prosím, neumlouvejte toho darebu. Promiňte, pane profesore, ale je to omyl. Já nemám žádného syna. Vy nemáte, prosím pěkně, co to má znamenat? Říkal jste přece, že se jmenujete Dostál. Ano, tak se jmenuji. Pak máte syna v Tercí a je to dareba. Promiňte, ale je to přesto omyl. Já jsem přišel za jinou záležitostí. Je to záležitost povahy vědecké? Ne, týká se sportu. A to si dovolíte přijít za mnou, vážným vědeckým pracovníkem v takovéhle záležitosti? Sem do ústavu, kde se snoubí věda s propedeutickou pedagogikou? Promiňte, pane profesore, ale mám doporučení dámy, vám velmi dobře známe. Od známé dámy, pane, prosím pěkně, to je snad omyl. Totiž slečna Bínová... A co je mi po nějaké slečně Bínové? Já žádnou slečnu Bínovou neznám, rozumíte, pane? Já mám jedinou lásku a to jsou brouci a jestli mi nedáte se ženskými pokoj, tak na vás zavolám školníka, sedněte si, má úcta. Poslouchej, Pepíku, co je s tou Helenou? Ta se mi páčila. Dej mě pokoj, já mám svých starostí dost. Co seš tak nabručenej? Och, já mít rande, tak budu skákat radostí. Mě už to nebaví. Helene, se, když si o ní tak bájil. Nejedná se o Evu. Ta je roztomila, ale ty jsi to tak pitomně zamotal, že si myslíš, že jsem Bůh ví kdo. Už to takhle nejde. Já jí musím říct pravdu. Řekni, když tě má ráda, jistě ti odpustí. To je právě to. Bojím se, že se urazí a pak ji už nikdy neuvidím. No bože, no. Ale dozvědět se to musí. Řeknu jí to ještě dnes. Jak jsi to zařídil, takový to máš. To, že řekl, že mě nezná, že mu do mě vůbec nic není? No a ještě něco horšího. Dostal to ani nechce říci, aby z toho nebyly nepříjemnosti. No to jsem ráda, že to vím. Ten ať se těší, co já mu dnes řeknu. A nebo ne. Lepší bude, když tam vůbec nepůjdu. Dojdeš tam ty a doneseš mu dopis. To je nápad. Ty se s ním ani nesmíš zahazovat. Kdyby alespoň sbíral známky, ale brouky. Já mu dám brouky. Bude mít velkou radost, až si to přečte. Tak, tady to máš. Ten dopis si za rámeček nedá. Dobrý den. Dobrý vám. Mám vám odevzdat dopis od Evičky. Prosím vás, co to má znamenat? Nikdy už nepřijdu a nepřeji si? Po tom, co se Evička o vás dozvěděla, nemůžete se vůbec ničemu divit. Má úcta. Poslouchejte, Dostále, vy jste nemožný člověk. Já vaši nabídku odmítnu a vy přinesete hned osobní doklady Šebastýnyho. Řekl jsem vám už jednou, že ho nechci a na tom trvám. Já vám ho neprodávám. Vemte si ho na zkoušku, jen tak bez peněz. Dejte mu nějakou gáži, až uvidíte, co umí. Bez starosti přijdete a uděláte nabídku sám. Chci, abyste měl dobrý manšaft, proto ho nechci dát jinému klubu. Mezi námi, pan bankéř by se zajímal, ale já za žádné peníze. Ano? Tady stavitel Bína. Ano, předseda klubu jsem já. Cože? 3,5 tisíce?
A prosím vás, nechte to zatím v klidu, ručím vám za to osobně. Děkuji. A tak, dej si svoji nabídku hezky, schovejte na památku. To právě telefonovali z hotelu. Mario a Sebastiny utekli a nechali tam 3,5 tisíce dluhu. Ale to je hrozná ostuda. No tak vidíte, co dovedou ty vaše primadony. A ostatně čert vem chlapi a čert vem peníze. Ale teď jsme bez center forwarda. A toho teď neseženete, kdybyste se postavil na hlavu. Klapzubáci! Taky jsem už na ně místa. Mají přece toho Pepíka, to je center forward, co vám mám povídat? Hotový tank? No vím, ale nedá se koupit. Cože, pro mě neexistuje hráč, který by se nedal koupit, když mám peníze. Ale prosím vás, nemluvte. Vždyť je to 11 bratří a ty nemůžete roztrhnout. Co, bratr, nebratr? Svatopluk měl taky 3 syny a taky se poprali. Proč by se nemohlo poprat 11 klapzubáků? A vždyť právě odjíždějí na turné. Ostatně, když si troufáte, tak ukažte, co umíte. Pane staviteli, jakmile se vrátí z turné, hned se do toho dám. Naschledanou, dobrou noc. Mnoho zdaru. Šel jsem klapnout dveře. Mami, jak ti kluci zdravě spí, to dělá sport a potom, že nemají tyhle ty světaboly a že nejsou hloupě zamilovaný. Sport, všechno jenom sport. Ale tak jsem to nemyslel, tobě musím děkovat za to, že jsi mi dala 11 takových zdravých kluků, s těma chci dobít celý svět. Haló? Klapzubáci vítězí nad Bratislavou 5-1. Haló, jak to stojí? Klapzubáci vítězí v Moravské Ostravě 7-0. Děkuji. Haló, tiskárna? Pište, Klapzubáci vítězí v Moravské Ostravě 7-0.
Slováci vítězí po skvělém boji nad Brnem. Klapsubáci poráží KAC Košice 6-0. Co se ti stalo? No co je, Honzíku? Tatínku, dnes to asi nedohraju. Ale neboj se, hned jsem tu místo tebe. Pojďte, kluci, pojďte. Klap Zubova jedenáctka se rázem stala senzací. S takovýma mančaftama to se jim to lehko vyhrává. Ale postavit proti ním takovou jedenáctku, jako jsme byli my, když jsem hrál já, pánové. Pánové, já vám povím zajímavý případ. Totiž jednou jsme hráli na Kladně, víte? Já jsem tenkrát... Ale počkejte, takový... počkejte, Nováku, to sem přece nepatří. No já vím, já jak si kvůli vysvětlení, když... Fakt je, že Klap Zubáci vyhrávají a že mají dobré jméno. A co z toho vyplývá? No co z toho vyplývá? Vidíte, na nic nepřijdete. Pořád chodíte, mluvíte, kritizujete. Ale abyste přišel a řekl, vyjednal jsem zápas s Klap Zubovou jedenáctkou, poněvadž teď po jejich úspěchu to bude hotová senzace, na to nepřijdete, co? Můžeme tam jít hned? Já se s nimi znám. Vy je znáte? Pane předsedo, vše vím, vše znám. No když je znáte, tak se tam pojďme podívat hned. I když ze zápasu nic nebude, navážu tam aspoň styky s Pepíkem. No, doufáte, že se nám to s tím chlapcem povede? Ale zaručeně. Pozveme ho na váš večírek a tady to s ním dáme dohromady. Co je ti platná sláva? To máš všechno z tý zatracený kopaný. Ještě se z toho roztůněš. Peníze nemáme žádný, ale pochvalných referátů plné noviny. A zkus za ně koupit něco u hokyně a uvidíš, jak tě požene. A nebo zkus zaplatit účty za odebraný benzín a pak uvidíš. Vždyť bude zase dobře, mami. Já vím, teď už je pozdě. Měla jsem být hned z počátku energická. Ukaž, dám ti v obklad. Nakonec si z toho ještě uženeš nemoc. Jo, chlapče, už nejsi žádný mladík. Ale to nic není, mami, když jsem se jenom trochu schvátil při tom zápase, ale chytal jsem to bezvadně. Já vím, ale kopaný musíš nechat. Hrajte si pro zábavu, jako dřív, ale jezdit na turné, na který se doplácí a honit za slávou se nebudete. Ale mami... Nic, to je moje poslední slovo. A z toho neslevím, kdybych se s tebou měla dát rozvést. A maminko. A ty jsi zrovna takový jako tatínek. Pálsta. Pálsta. Pokona, pánové. Přejete si, pánové? Já jsem stavitel Pína. Hledáme pana Klapsu. Prosím, račte dál. Děkuji. Pálsta, pane Klapsu. Pokona. Dobrý den. Kdo je to? Já nevím. A to budou jistě zase od fotbalu. Maminko, je to pravda, nebo si tatínka jen tak strašila? O čem to mluvíš? No, že nejsou peníze. Milej hofu, nejen, že nejsou peníze, ale máme i dluhy. A práce taky je málo, to víš nejlépe sám.
Jen aby se nám tatínek neroztonal, pomalu bychom neměli ani na doktora. No jo, to se ví, pánové, že s váma rádi zahrajeme přátelský zápas. Bude to pro mý kluky pěkná příležitost ukázat, co umí. To by tedy bylo v zásadě. A teď, kdy máte volný termín? No, bylo by to možný od neděle za týden. Výborně, to se hodí nám. Ano. No a co byste jako chtěl, myslím, jako za náhradu? No to je otázka. Je to přeci v místě, tak cestovní odpadá, jiný výlohy nemáme. No tak a ostatně je to pro nás čest, že budeme hrát s Meteorem. Počkej, tati. To je sice hezký, co tady říkáš, ale ono se to takhle nedá dělat. Chlapče, nepleť se mi do mých věcí, víš, že to nemám rád? Pánové, prominou, to je můj syn Pepi. Ale vždyť mi víme, center forward. A co vy byste vlastně chtěl, mladý muži? To víte, kamaráde, ze sportu se nedá těžit, to se musí hrát s láskou, jako když my jsme hráli, řekněme na takovým kladně. No, dovolte. Já vím, já jsem jim... Dovolte. My se totiž zajímáme o start vašeho mužstva a nechceme to ovšem zadarmo. A to ne, my za peníze nehrajeme, my jsme amatéři. Počkej, tati, víš, že se nemáš rozčilovat. Pánové, prominou, ale tatínek se nám na turné roznemohl a jednání ho rozčiluje. A to prosím, promiňte. Já myslím, že by bylo nejlepší, kdyby pan Klapzuba mladší sám sjednal podmínky, ne? Tak, tak, a to nebudeme obtěžovat. Prosím, přijměte pozvání na zítřejší večírek do mé vily a tam to definitivně dojednáme. Pane Klapzubo, buďte klidný, ano, všechno uděláme tak, abyste byl spokojen. Naschledanou. Naschledanou. Pozíšte, na ten večírek určitě přijďte. Můj syn Vivoj tam bude zpívat árie. Něco podobného, to jste ještě v životě neslyšel. Za to já vám ručím. Uctivá poklona. Tak, teď to vemu já do ruky. Obchodně. Co tomu říkáš, mami? No, uvidíme. Ukaž, co ti to dali. Ale já vám to musím říct. Já bych pro box a pro automobil dal třeba život. Víte, nezlobte se na mě. Automobil ještě, ale box ten mě vůbec nezajímá. Promiňte nám. Nazdar, Evičko, co je s tebou? Takový slavný den v rodině a ty děláš, jako by tě to vůbec netěšilo. Víš, jen jsem se tak trošku zamyslela. No doufám, že jsi nemyslela na šlejhara. Vůbec ne. Prosím tě, co tě to napadlo? Co se s ním vlastně stalo? Přihlásil se? Odprošoval? Ani slovo. A to mě na tom nejvíc mrzí, že se ani nesnažil to vysvětlit. Nekaž si s tím náladu. Vývoj, máš noty? Mám. Dobře. Víte, si vypil? Vypil jsem jich 6. Dobře. Tak tady hezky stůj a když ti dám znamení, začneš zpívat. Jak to poznám? Tady z druhé strany tě šťouchnu, rozuměl jsi? Mimi. Mimi. Ukaž. Pane Bárto, má sem přijít ten Pepi Klapzuba, doufám, že to s ním dneska dojednáme. Jeli bodovník? Ne, ne, děkuji, nekouřím. Ale prosím... Oh, toč pravé havanské. No tak, jedno, abych neurazil. Milostivá, nekouříš? Ano, ale jenom někdy. A prosím... Pardon, na okamžik, něco důvěrného. Prominete zajistě, ano? Prosím. Tak co pak? Totiž, pane továrníku, můj syn by chtěl něco zaspívat. Je to skvělý hlas. Mezi námi, já budu zpívat s ním. Tedy on je opravdu fenomén, jako já byl v Kopané, až se ještě pamatovat. Když ano, jsme... ano, ale teď ne, až bude trochu lepší nálada, ano? Aha. No totiž snad... Tak to bylo docela jinak. Já mu mířím na solár, se kryl a levým hákem jsem ho sundal k zemi. Pardon. Evičko, rád bych s tebou mluvil. Prominete, ano? Pardon. Prosím tě, Novákův syn chce něco zpívat. Dej pozor, abych tomu nedošlo, ať není nějaká ostuda. Samozřejmě. No konečně jsou tady. Ty jsi ho pozval? Toho mladého muže, ovšem, že? Pojď, představím ti ho. Vítám vás srdečně. Musel jsem ho přivést. Výborně, dovolte, to je moje dcera Eva. Pojď,
pojď sem, neschovávej se. To je pan Klapzuba, slavný centerforward, Tevičko. Myslím, že už jsme se někde viděli, pane Klapzu. Ano, pomáhal jsem vám jednou spravovat auto na silnici. A představil jste se mi jako automontér. Ani se mě o tom nezmínila, šibalka. Vy nečte být taky fotbalista? Ne, já jsem ředitelem železáre na Kladně. A na Kladně, no to znám, tam jsme jednou hráli, to jsem tenkrát měl výron, víte, no ale přesto jsem jaksi jel s sebou první půli, jsme prohrávali 3-0, všichni byli smutný, otrávený samozřejmě, tak zkrátka přestávce přišli na mě, Nováku nedá se jít dělat, slíka. No tak po přestávce to začalo. Já na křídle, brácha v centru. No tak já na bráchu, brácha na mě, lidi rvali prásk, seděl. No teď samozřejmě výkop, já na bráchu, brácha na mě, lidi rvali prásk, seděl. Příteli, my vás nerutíme, ale myslím, že naše nabídka stojí za uváženou. Pánové, je to lákavé, jen co je pravda. Ale my chceme něco znamenat pro celou naši Kopanu. Máte ideály, ale bez praktického podkladu. Než se váš klub dostane tak vysoko, aby něco znamenal za hranicemi, budou z vás dědečkové, bude po slávě. Když přejdete k nám, prospějete Kopané i sobě. Budete se rychleji rozvíjet a když to budete hrát poctivě, prospějete našemu sportu sám víc než celá neznámá jedenáctka. Váš klub dříve či později se stejně ocne ve finanční tísni. A když ten přestup podepíšu, to bych dostal nějaké peníze hned? Ovšemže, dáme vám 5000 na ruku. Tak já to podepíšu. Výborně. Ej, pardon, už to může jít. Co pak? No zpěv, pivoj už se nemůže dočkat, čeká pouze na znamení. A nerozčilujte mě, člověče, nebo opravdu zapomenu, že jste mým hostem. No ale dovolte, všechno je... Ale prosím vás, dejte pokoj a jděte už. Tak, vývoj teď tam. Ne, slečno, pravou nohu musíte mít tak, aby pérovala. Pravou se krejt a levou musíte mít připravenou výhladu. Sám jsem pržně sám a v sorci bolest mám, že láska... To je hrozný člověk, přece prosadil svou. Pánové, slyšíte, to je krása, co to je hlas? To je zpěv. Můj syn, pane staviteli, zpívá. Zpívá, vývoj zpívá. To je krása. Moře zve k ledvu nad krčmou, když nad Oděskou krčmou světla planou. Už tam někdo zve? Budou pěkně vypadat. Evičko. Evičko, odpuste. Bylo to... Mě to velice mrzelo, ale bál jsem se vám říct pravdu. Ne, prosím vás, vy se neomlouvejte. To byla všechno moje vina. Já jsem myslela, že jste mě zapřel. Já jsem s nikým o vás nemluvil. Já vím, to jste nebyl. Vy to byl pan Šlejhar. A ten chudák za to také nemůže, protože ten mě vůbec nezná. Prosím vás, co má se mnou společného pan Šlejhar? Bohu díky, nic. Ale prosím vás, řekněte mi, kdo vůbec jste. Center forward, automobilista nebo automontér, že já o vás vůbec nic nevím. Jsem Pepík Klapzuba, automontér. Prosím vás, odpuste mi to. Ale vždyť já jsem tak šťastná, že jsme se zase našli. Copak, snad už nechcete odejít? Ne, Evičko, ale já totiž... No co je? A nebudu vám lhát, já mám v 10:30 schůzku. Schůzku? Ano, s jedním kamarádem. A to je něco jiného, já už jsem se lekla, že s děvčetem. To budu mít zítra, přijdete? Ano. Prosím tě, člověče, co tam tak dlouho děláš? Když přijdu o místo, v baru už je plno lidí. Prosím tě, nezlob se na mě, víš, já jsem dnes nejšťastnějším člověkem pod sluncem. Hele, nebav se, vždyť je noc. Ale to nevadí, jen když jsem šťastný, pojď. Sportovní zprávy. Celá veřejnost byla překvapena přestupem Pepíka Klapzuby k profesionalismu. Také ostatní Klapzubáci hlásí přestupy, takže se Klapzubova jedenáctka rozpadne. Na rozloučenou s amatérským sportem se hraje poslední zápas s SK Meteorem. Já jim ty přestupy nepodepíšu ani za nic. Žádné zbytečné rozčilování, pane Klapzubo. Už mu bylo docela dobře, pane doktore, ale dneska před tím zápasem se mu přitížilo. No, horečku má pěknou. Musíte mu dávat obklady. Ano. Postele se nesmí ani hnout. A to musím ležet? Dokud máte horečku, musíte zůstat v posteli.
Ale když budete poslouchat, tak vás v neděli dovolím na kopanou. No to je hezké, co mi tady říkáte, ale ty přestupy jim nepodpíš. No jenom na to nemyslete, já se zítra na vás přijdu podívat a s Bohem. Meteoru? Prosím vás, jak to dopadá? Cože? Klapzubáci prohrávají v prvním poločase 2-0. O, počkejte, Holonci, já vám to ukážu. Co by bylo po zápase? Tak špatně jako dneska ty nehrál ještě nikdy. To se těžko hraje, když do toho není chuť. Hezky to hrajete. Že se nestydíte, budoucí profesionálové. Ještě nejsme. A když nám ty přestupy nepodepíšeš, tak asi nebudeme. Já vám ten přestup schválím. A nic za vás ani nechci. Můžete si každý jít, kam se vám zlíbí, bez odstupného. Ale dnes to musíte vyhrát. Až budete v jiných klubech, tak si to hrajte jak chcete, ale jako Klapzubová jedenáctka nesete moje jméno a mě ostudu dělat nesmíte, Holomci. Teď můžete jít hrát. Tati, teď se podívat. Pane kapitáne, právě došel dopis z Montevidea. Uruguayci zvou Klapzubovou jedenáctku na turné. Podívejme se, jaké mají Klapzubáci v cizině jméno. Ale já pochybuju, že to dá starý Klapzuba dohromady. To je ostatně jeho věc. Pošlete mu ten dopis, ať si s ním dělá, co chce. Tedy mě do toho nic není, ale jenom tolik vám řeknu, že to navlíkli moc chytře. Jak to myslíte, Nováku? No udělali si jméno a teď hurá za plechama. Možné to je. Tomu nevěřím. Klapzuba je dobrý člověk. Je to osud klubu, který nemá na začátku nic než ideály.
a potom hrají čistě amatérsky. Při posledním turné v cizině bral Klapzova pouze hotové výlohy. On je téměř podivný. Starý Klapzova ano, ale kluci. Pepika Kopil Meteor, 4 AC Vlajka a zbytek ostatní, co může dělat? To je moje řeč. Už nejsou ty doby, když se hráči nedali koupit, jako když jsem hrál já. Nakladně. A v prvním poločase jste prohrávali 3-0. 3-0, velmi správně. Všichni byli otrávení, smutní, přišli ke mně, pojádali Nováku, nedá se nic dělat, slíkat. No co jsem měl dělat? Já na křídle, bráta v centru, tak vám vás, prosím, Nováku. Tak to vidíte. Prostě nejlépe bude, když to dopis Klapzovovi pošlu. Vy jste se ale brzy naučil hrát tenis. No, co to bylo? Řekli jsme si přece, že za každé vykání dostanu hubičku, ne? Ty umíš ale rychle ingasovat, jen to je pravda. Ale, tady je nějak veselo. Dobrý den, pane stavíte. A tak, kamaráde, jak pokračujete v tenisu? Ohromně, hrajete prvé týden a už snímám, co dělat. To já slyším, tenis je skvělý sport, pro fotbalistu jako stvořen i. Bude vám to dobré na příští zápas AC Vlajkovu. A co pak dělá pan otec? Už se mu vede lépe. Teď, co nebydlím doma, tak ho tak často nevidím. Pořád se na vás ještě hněvá? Krištofe, tady je dopis od fotbalové asociace. Ukáž. Se podívejme, páni mě píšou. Ty si to ani nepřečteš? Ne, dej to listonošovi, ať to pošle zpátky. A proč to chceš vrátit? Možná, že je tam něco důležitého. Já nechci vědět, co je v tom. Fotbaloví generálové mě rozebrali mužstvo, vzali mě děti, rozbili rodinu, tak co ještě ode mě chtějí? No přece. No, nestačí ti to, že se nám kluci vystěhovali z domu a že v neděli hrají proti sobě, bratr proti bratru? Co pak ty si, Krištofe, úplně zanevřel na kopanou? Ale na kopanou ne, ale na ty, co z ní dělají obchod. Že to už proboha vypadá jako v kocích. Já zrovna trnu, když čtu v novinách, že místní ligový klub zbrojí na pohár a kupuje centrálva a brankáře za 20 tisíc. Lidi se kupujou a prodávají, jak půl kila angreštu na trhu. A nebo motorka vymění se za levý křídlo. Tohle to za mých mladých let nebylo, aby se za necky a nebo za kuřácký stolek kupovali fotbalisti. Dej mi s tím pokoj. Tohle toho jsem se musel dočkat. A když já si pomyslím, co jsem se tě napodváděl a co jsem se ti nalhal. Krištofe, kdo byla ta ženská? Ale tak ne, to kvůli kopanej. No víš, tenkrát, jak jsme byli na tom pohřbu, tak to jsme vlastně byli na kopanej. Máš ty ale nápady. A já ti tenkrát scháněla kytku a poslala soustrastný telegram. Mami, ty se zlobíš? No, nezlobím. Ale ta kytka stála 10 korun. Jsi zlatá máma, viď? Ale na ten nedělní zápas se půjdeš podívat, viď? Blázníš? Co pak bych to byl za charakter, abych se šel dívat na takový bratrovražedný boj? Tam mě nikdo neuvidí. Jak myslíte, že to dopadne? Jestli se ti Klapzubáci nesmluvili, tak to musí vyhrát Meteor. Co o tom soudíte vy, pane staviteli? To bude báječný zápas, mluvil jsem s Pepikem, teď má trochu trému, ale jakmile se dostane k míči, tak to uvidíte. Pane, kdybychom byli chtěli, tak jsme si je koupili taky, jenže my si vybíráme. Jediný, co měli Klapzubáci dobrý, to byl útok. A ten máme my, Meteor. A já vám říkám, že se přes naší Klapzubáckou zálohu nedostanete. Ha, my si k vám podáme žádost. No to už asi jo. Jenom jestli budete mít na kolky. Pane, my máme tolik peněz, že si můžeme koupit celou tu Klapzubovou jedenáctku. I s tím starým Klapzubou. Tak dost. A jestli o sobě ještě uslyším slovo, tak uvidíte. Počkej, klid, uvidíme. Tatíku, co se ti stalo? Noha. Ukáž, nemůžu se na ní postavit. Chlapci, odneseme ho, pojď. Tak. To je Pepík. To je Pepík! Tak počkej, jdu se tam podívat. Pojďme taky.
Pojď. Prosím tě, snad tomu nevěříš. Stává se z něho primadona a dělá fóry. Že se nestydíš, každý není jako ty. Hajku, dnes je tady Eva, viděl jsem ji na tribuně. Než klidně a nevrť se. Prosím, pane doktore. Prosím. Prohlídně to, ať víme, co je. Mauška. Dar. Tak co, pane Klapzuba? A volí, volí. Tady. Tak co, to nic nebude, že? No, pěkný výron je to. On snad by se to dalo masírovat, aby dohrál zápas, ne? Blázníte, ten potřebuje řádné ošetření. Pane staviteli, pojďte, zavoláme záchranku, ať ho odvezou. No to je krámu. Mlčte, člověče, vy jste říkal, abych masíroval, dejte pozor, abych nenamasíroval vás. A koukejte, jste venku, tam jsou dveře, tady nemáte to dělat. Doktor, abych tomu rozuměl, nebo co? Pepíku. Evičko. Pepičku, co se ti stalo? Ale to nic není, neboj se. Ne, já ho musím vidět. Pepiku, hochu. Tatínku. No tak co pak se ti stalo? Ale... No je, no jo, Vejronek, to já ti spravím. Za měsíc bude zase dobře. Tak pojď, Pepiku. Pane Hajku, co se to tu děje? To je moje věc, rozumíte? Pan Klapzuba tomu rozumí, pane doktore. Pane Klapzubo, ten hoch musí být ošetřen na klinice. Co chcete dělat? Odnesu si ho, vám ho nesvěřím. Já vám hráče nevydám. Nebezu si hráče, ale bezu si syna. Já si ho vyléčím sám. Pepiku, kde jsi? Už mi bere. Dan, dan, tati, to je ryba, co? To jsi měl rozebrala, viď? No, to jsou vtipy, ty, klacku jeden. To už ti zas otrnulo, co? Máš roupy. Ale to čekám tady celý dopoledne a on si ještě stát i dělá legraci. Že to byl nápad, jet sem do chaty? No, ty nás to oba postavilo na nohy. No a kdo na to přišel? Já vím, Eva. Evička, já už jsem slyšel tisíckrát. No řekni, tati, ale pravdu, není to báječné děvče. Koukej, mě do ničeho netahej. Svatba to není jako přestup k profesionalismu. Tam se nemůžeš tak snadno dát reamaterizovat a vrátit se do mateřského klubu. Jo, jo, u mámy je to přece jenom nejlepší. Ale je to od vás hezké děti, že jste se mi vrátili domů. To všechno udělala slečna Vínová, maminko. Tak vidíte, klackové, ženská vám musí přinést rozu. Umluvila jsem s nimi, že se pojedeme podívat za Pepíkem do chaty. Naším slavným autokárem, to se bude tatínek divit. Tak si to všechno připravte. Tak kluci, jeden! A vy, slečno, pojďte dál. Je, kluci, to je to špinavý. To nevadí, klapci, to je dobrý. Je. Nedivte se a mejt. Já proti vám nic nemám, slečno. Vždyť vás vidím dnes po druhé v životě. Říkejte mě, Evo. O, to nejde tak rychle. Ale něco vám chci říct. Nezlobte se, ale vy se mi nelíbíte. Já nemám ráda ty namalované rty. Kdybyste byla švadlenou nebo kadeřnicí, to by bylo něco jiného, ale takhle... Ale podívejte se... Já vím, co chcete říct, že to nepotřebujete. Ale to je právě ta největší chyba. Dnes je Pepík slavným fotbalistou, ale co až nebude kopat? Já nevím, jak byste se smířila s tím, že máte muže od černého řemesla. Ale my se máme rádi a to přece stačí. To stačí chudým lidem, protože se nebojí práce, ty dovedou z lásky něco udělat. A jestli si myslíte, že se Pepík přižení k vám do rodiny proto, aby se měl dobře, to se mejlíte. Ten je hrdý, po tátovi. Proč myslíte, že šel Pepík hrát kopanou za peníze? Abychom měli pro tátu na léčení, ale ten se o tom nesměl dovědět, jináč by nám byl radši zemřel. A což kdyby se Pepík nám nepřiženil? Což kdybych já se k vám přivdala? To je něco jiného. O tom by se dalo mluvit. Já bych z vás už něco udělala. Tak slečno Evo, jedem. Hoj, maminko, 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 ho
si hodná, že jsi přijala. Stýskalo se mi potom věci. Vítám vás, slečno. Dobrý den. No tak se k ním měj, ty klacku. Pořád o ní básníš a teď děláš, jako kdyby byla z porcelánu. Vy ani nevíte, slečno, co jsem s ním zkusil. Ale to snad ne. Je, ale pro vás mám také překvapení. Pro mě? No. Mě už nemůže v životě nic překvapit. Že ne? No počkejte, to uvidíte. To vám mám povídat, kluci. Každá rána musí sedět, to jinak nejde. Kdo to udělal? Já. A to nevíš, že by si mohl způsobit neštěstí? Pane, dejte nám tu marunu. Ne, ne, proto si přijdej s tatínkem. Pojďte, chlapci, zahrajme si s ním, aspoň si zkusím, jaký budou sedět rád. Výborně. Pojďte, uděláme si dvě musky. To nepůjde, my s vámi nebudeme hrát. A proč? Víš, kdo jsme? Klapzubáci, vy to tady máte napsaný. Vy jste profesionálové, hrajete za peníze. A my jsme amatéři, hrajeme jen pro čest a slávu. Teď byla Klapzubová jedenáctka poprvé poražena. Ačkoliv jsem vykonal ve své funkci všechny možné přípravy, nemohu ani z 50% zaručit vítězství našeho národního mužstva. Zdravotní stav hráčů je bídný. Zranění, která utrpěli v těžkých ligových zápasech, znemožní právě těm nejspolehlivějším vůbec nastoupit. Pánové, neuznali jste moje vývody, nepokusili jste se o odložení termínu. Za takových okolností nelze mi než na svou funkci rezignovat. Rezignace? Teď? Předvečer rozhodující utkání v evropském zápasu je nemyslitelná. Přítomní novináři vám potvrdí, že jsem v přípravě mužstva učinil vše podle svých nejlepších sil. Jelikož však nemohu zaručit vítězství národního mužstva a veřejnost klade takovou váhu na výsledek, trvám na své rezignaci a prosím, aby byla laskavě za to na vinu. Vyloučeno, pane kapitáne, nemáme nikoho na vaše místo. Dobrý den. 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 Co si radšte přát? Já chci reamaterizaci svých synů. To nejde tak lehce, pane, jak si představujete. Na to jsou řády. Já chci reamaterizaci a basta. Pane Klapzubo, co tady děláte? Ale moji hoši se chtějí dát reamaterizovat. Pane Klapzubo, tajemství úspěchu je přijít v pravý čas. A vy jste přišel, pojďte se mnou. A kam? Pojďte, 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 pojďte. Pánové, teď vám někoho vedu. Klapzubo, vy žijete? Ještě ne, teprve se chci o to pokusit. My jsme mysleli, že jste zemřel. Ale dovolte, pánové, to není možný, já jsem o tom v novinách nic nečet. Pane tajemníku, dejte mi ten dopis. Jak nám vysvětlíte toto? Odstěhoval se neznámo kam a zemřel. No promiňte, pánové, já jsem zapomněl připsat pro fotbalová ústředí. Potřebujeme poctivé pracovníky, kteří dovedou stavět a ne se předem vzdávat. Pánové, Klapzubo je vždycky tam, kde jde o poctivou věc. A jestli si myslíte, že Klapzubáci zahazují flinty do žita, tak to byste mě urazili. To tam táta dělá, to je doba, už je tam přes půl hodiny. No jo, to je doba. Uvidíš, že ho přemluví. Prosím tě, co tě vede? Kde pak s tím to nesehrajou? Našeho tátu nepřemluví nikdo, kluci. To nepřemluvila přece ani maminka, aby nechal fotbal. Podívejme se, Klapzubáci. Pokrané. Snad se nechcete nechat reamaterizovat. A kdyby, co by bylo? Jen ne tak prudce, chlapečku. Do toho bude mít co mluvit klub, s kterým máte smlouvu. Do toho máme co mluvit jen my, rozumíte? Vy máte právo jedině mlčet. Jen abych vás nesrovnal.
Koho chcete srovnávat, vy handlíři, co? Co tam bylo? To seš chlap Zubák? Tati, odpust mi to. Nic ti neodpustím. Už jí měl mít a pěknou. Aby viděl, jak to vypadá, když chlap Zubák jako řádně veme. Zapomínáte, že nejste v garáži, ale v asociační kanceláři. A to je vaše štěstí, vy hadrníku. Kluci, pojďte. Na takové hlouposti nemáme čas, nás čeká vážnější práce. Já jsem to neměl brát, on je to moc těžký úkol. A i to píšu, jak si, pořád mi ta sestava nevychází tak, jak bych chtěl. Ono se to dobře píše a kritizuje v novinách, vidíte, ale udělat to. A ještě ne za tu věc, odpovědnost, to je sakramentský. A to máte dnes ve všem. Podívejte se na náš obor. Já postavím dům a pak přijdou lidé a kritizují. Jednou je příliš vysoký a po druhé fasáda není dost stylová. To je pravda. A obyčejně žvaní nejvíc ti, kteří v životě nic neudělali. No, ať to jdou postavit. No, ale tohle postavte sám. Dejte dohromady vlastní mužstvo. To já se nemůžu odvážit. Proč ne? Nejsou snad ve formě? Ale naopak, ale co kdyby se lhali? Ale v tomhle zápase jde o velkou věc. Ale udělejte to, pane Klapzubo, radím vám dobře. Jako váš nastávající příbuzný. No já vás poslechnu, když mi to tak hezky říkáte. Ale pane staviteli, vy to myslíte s Pepíkem vážně? Já myslím, že to naše děti myslí vážně a to je to hlavní. No vlastně se nedá nic dělat. Jestli jsou ty děti po nás, tak je to docela zbytečný dělat jim nějaký potíže. Stejně bychom byli v offsideu. Jo, slečinko, na to já jsem krátkej. Já spíš spravím rozbitý koleno než automobil. No nedá se nic dělat, zatelefonuj do továrny, aby si pro to poslali. Nikam se nebude telefonovat. Hele, Pepičku. Proč pak neřekneš mě, abych to prohlédl? Myslíš, že bych to nedovedl? A přece teď to nebudeš dělat. Tak a co myslíš, že budu dělat, až přestanu hrát fotbal? Ani nevíš, jak jsem rád pracoval v dílně. Ty se chceš vrátit k řemeslu? Vidíš, o tom jsme nikdy nemluvili. Když jsme se seznámili, považovala si mě za někoho jiného. Potom už jsem měl jméno. Vlastně jsem si to mohl na prstech vypočítat, že se ti líbím spíše proto, že jsem slavný, nežli proto, že jsem automontér. Ty hlupáčku. Vždyť já jsem tě měla ráda, ještě když jsi tím slavným internacionálem nebyl. Vysíláme druhou polovinu zápasu Československo-Maďarsko. Československo je zastoupeno, jak jsem již řekl, Klapzubovou jedenáctkou. Jsme ve 13. minutě druhého poločasu. Stav zápasu 0-0. Pozor, Československo vede útok. To se jim to hraje. Pálové, co? Samí bratři. No to se rozumíte, jako když my s bráchou nakladně, to bylo to samý, víte? Kluci, nesurovte, ale nenechte si nic líbit. Nebojte se jich. Dnes nebo nikdy. Pozor. Československý útok se řítí jako lavina. Teď je Bebi u míče. Střílí! Naši se bijí jako lvi. Na každého našeho útočníka se vrhají tři Maďaři. Ale naši jdou vpřed jako lavina. A vy jdeli mým šoka legnadou, erl me kvesítešek, olapiánku, kýbuře, česlováku, támatáše, vyso tortony.
Československo vítězí po nádherném boji 2-0 a tím se stává vítězem evropského poháru. A Česlovákoknak, dězeme tkývánu. Čechoslováci, poctiví slovanští sportovci, opět první. Těžké mraky valí se nad horami tam, kde stojí zdravý voják náš. Nedáme si urvat své rodné lány, brání je mladá stráž. Všichni mladí půjdou s námi, kdo pak by se válí dál a dál a dál. Jedno slunce je nad námi, jeden je náš ideál. Žít se čestně za právo života, aby každý na stráži stál.